Jirko, nebo máte tady něco řešit, takže jako začněte třeba. Tak jelikož jsou tady většinou jaksi členové a příznivci české služby, nebudu příliš opakovat, co se děje v české služby, pokračují jaksi hlavním nosným programem jsou stále odborné besedy, které jsou ty první tedy měsíci na Nemotného lávce, kromě prázdnin. Začátkem roku, asi v souvislosti jako s různými těmi zájmy mladších, a tak jsme tam měli docela vysokou účast teďka, až jsme někdy objednávali větší sál, třeba vlastně právě na něco, co jsem měl budoucnost České republiky. Trošku prostě naším závěrem je, že potom máme valné shromáždění, které je v březnu velmi nudné, a i když jsem se snažil oživit povídání z Namibie, tak tam prostě účast je malá, a potom se ta účast zase během toho roku moc nezvedne. Takže i poslední beseda, která byla problémem nárůstu populace a byla velmi zajímavá, včetně účasti bývalé velvyslankyně OSN, teda pardon, Evropské unie v Namibii, tak tam těch lidí nebylo moc. Ale je to na webu, je to natočené na webu, je to myslím velmi zajímavé. Jsou potom, máme ten memoriál, dělali jsme docela, i když jsme na to nedostali žádné finance, byla kampaň před evropskými volbami do Europarlamentu, kde jsem dělal webové stránky. Poslanci nebo kandidáti na poslance, které jsme oslovili, nám odpovídali, jak vlastně oni souhlasí s memorandem, které bylo vlastně evropských nevládek. Někteří řekli, no to je bezvadný, my s tím souhlasíme, někteří napsali pár řádků, včetně toho, jak je prostě pro všechny nevládky, paní Kateřina Konečná například, teda. Jo. A potom totálním extrémem teda byl pan doktor Poc, který napsal pěti nebo šesti stránkový referát, kde rozebíral jednotlivé ty body, jako velmi příznivě, ale bohužel ani tomu nepomohlo. Ale pan doktor Niedermayer třeba se ozval relativně pozdě, ale s tím s velkou omluvou, že vlastně jako byl nemocný. A že už tomu to pomohlo, ten dostal docela velké preference. Nebudu, výsledky si myslím, že byly takové, jako se v podstatě předpokládalo. Z našeho hlediska je škoda nějaké tisícovky hlasů, které nedostali Piráti, aby tam měli čtvrtého, který byl hoch, který opravdu je z nevládek, vlastně z ústeckých šoubů, konkrétně teda vlastně Blažej, ale takže to je takhle. No, to, co prostě problém je, stále nemáme příliš mnoho lidí, kteří opravdu pro tu stušky něco dělat. Takový, který by nám radili, co všechno máme dělat, tak těch máme jako docela dost. Občas až hodně moc. Jako. Například stále je nám vytýkáno, že se nezabýváme tak závažnými problémy jako nebezpečí meteoritů. Srážkou se tými planetami. No, asi s asteroidem, já nevím. Je to ještě ty klimatické záležitosti. Tak, jo. Existuje teda spolupráce neformální v rámci vlastně, jak začala vládež s klimatickou změnou, a probudily se tím i další organizace, tak nějakým způsobem aktivně spolupracujeme, především v rámci takzvané klima akce, což je neformální sdružení, který se schází jednou za měsíc a snaží se nějak jako připravovat věci. Připravuje se nějakým způsobem žaloba na stát pro neakci. Připravuje se velká podzimní mobilizace, stávka nebo něco takového. S čímž je zrovna teďka organizační problém, že se neví kdy.
protože tam nějak to souvisí s těmi studenty, tam původně se to vyhlásilo na 20. září, ale pak zase je ještě, jak se to jmenuje, stávka země, zase že má být 27. a teďka snad se to ještě do prázdně vyjasní, ale v podstatě od těch studentů vyšlo prohlášení asi 40 těch koordinátorů, těch studentů z různých zemí, že tam studenti stávkují, ale naše limity jsou vyčerpány, potřebujeme teďka vlastně další, aby se k nám připojili. A teď je trošku opravdu sporné to datum. Ty sami studenti samotní jsou i u nás opravdu šikovní. Ve čtvrtek probíhala právě taková akce, že jsme měli takovou seznamovací schůzku mezi vědeckou radou Akademie věd a studenty. A zprostředkoval to Jirka jako zastupce. Já jsem to zprostředkoval částečně. Tohle není možné. Inicioval to teda vlastně předseda té vědecké rady Akademie, což je můj kamarád, a ta schůzka rozhodně si jaksi tam netrhali ruce. Myslím si, že přispěla výrazně k pochopení, zvláště když vědecká rada Akademie má i třeba rakouského člena, a ten rakouský člen, jako, který mluví česky, teda, tak je velmi podpořil. Tak, já už o tom budu mlčet. Takže děkuju, ono to bylo víc, ale to prostě nestihneme. Máte smůlu, když jste tam nebyli u toho vínka, to bylo přece jenom daleko. Cože? Kdo tam byl z té Akademie věd? Akademie věd, to Jirka řekne, já jsem tam nebyl. Vědecká rada Akademie věd má 25 členů přibližně a byla tam na začátku tak polovina, postupně ještě utíkali nějaký. A kromě toho tam byli další odborníci, kteří tam byli přizvaní, jako profesor Modán, byl pozvaný Saša Hač, který na to zapomněl teda, ale byl tam Krajhansel, byl tam taky z Respektu Martin Uhlíř a... Tak, a Pavle, sorry, jenom mám technickou prosbu, tady káva a čaj, jako se tady není k žádnému grantu a zadarmo, a je potřeba zase dát za osobu i s vodou 80 korun, prosím. Poběží tady kasička zase. Zbytek zaplatíš stůl z vlastního. No. Jo, jasně. Takže kasička už tady byla, schránka po kasičce, takže Eva už ji tady má, jo, kasičku. Pořádku. A teďko bych poprosil Manka, jestli by nám řekl ohledně slovenské stuže a vůbec dění na Slovensku. Výhoda toho, že málo robíme, je, že budem stručný. No ty umíš, Maňo. No, takže moc nejde. Dobrá zpráva pro ránu. No, úplně zásadná taká systémová změna oproti minulosti je, že od tej, čo vznikla taká nová struktura, neformálne združenie osobností z ochranského sektoru alebo hnutia, zvané Slovenský ochranský snem, tak väčšina skúškárov počte asi 20, ktorých sledovia vrátane tu na Halka Šeremena, moje maličko, s tým sa angažujeme viac tam ako formálne za stužku, čiže nie je to možné tak nejako striktne celkom podeliť, ale čo si stužka tak zachovala ako svoju takú autonómnu sféru, už dlhé roky je hodnotenie, každoročné hodnotenie politických strán, ktoré vždy hľadiska teda ich programov v oblasti a plnenia tých programov v oblasti života prostého udržateľného spôsobu života, ktoré boli logicky vždy teda pred voľbami odpočtom toho, čo urobili a čo urobila vláda, to si plní programy, vyhlásenia a tak ďalej. Potom takou anketou pre tých novokandidujúcich teda strany a ich až po úrovni jednotlivcov, takže toto stužka už tradične robí, no to každý druhý rok robia memoriálne, síce tak veľko lepo ako vy, ale sa ako tak snažíme, nováčok. Potom vydávame kapitoly z environmentálnej politiky, a sú tu dva exempláre, donieslo to od posledného produktu, to je 18. diel, vždy na nejakú monotrému, teraz je to o krajine, máme takých necelých 500 strán, ale máme šetriť lesy, už to prevažne vydávame, len žiadne okolovať.
trošku amatérský polet Benetiny, to jela mi Ferraguta v tom obale. Lutoval jsem vaše kapacitné priestory a nemal jsem ani já dost města, aby se donesl tu vyklačenou verzi, vůbec to se nebo no, tak to je taky, jako tak ambiciozná aktivita, lebo jsme se angažovali před tými volbami, aj prezidentskými, aj eurovolbami a ty výsledky jsou na dočakávání dobré. O prezidentci už nebudem hovoriť, ale o tých eurovolbách o toľko, že dvaja ochranári z tých 13 europoslancov sa tam postali, nečakanie tých nízkych postupových až beznadejných miest na kandidátke tej teraz víťaznej koalície Progresívne Slovensko spolukraj, nie ani v parlamente, čo je paradoxne napriek tomu porazila prvý raz v novodobých dejinách Smer na národnej úrovni, teda Smer prehrával čas každé voľby, ale prvý raz ich celonárodné. Tak napriek tomu, že má stále ešte najväčšie preferencie, tak už títo progresívci sa cítia byť takým, akože oni prevezmú vládu po najbližších voľbách, ktoré budú od 4 roka. Takže tam máme medzi nimi tiež niekoľko členov a životné prostredie je tam teda výrazne zastúpené. No, čo svedčí je to, že tí ochranári za nich kandidovali a sa dostali, ale aj v tom programe to cítiť. Podpredsedom toho spolu, teda to je jedna polovica tej koalície, je Erik Balár, známy filmár, Čechák, myslím, a známy lesoochranár. No, čo nejaké, ale asi pokud si spomeneš, tak ešte, čo možno je taká aktivita spoločensky zaujímavá, že každoročne udelujeme jednej alebo viacej osobnostiam ocenenie ambasádorov. Ambasádorka životného prostredia dostala to zatiaľ celý rad prevažne významných umelcov, ktorí sa dlhodobo environmentálne angažujú. A teraz to dostala pani Čaputová z dokonosti, to tak, keď sa nominuje v tom našom sneme, že doma najviac hlasov, tak to ešte preberie porota. A tá, pokiaľ nemá zásadné výhrady, kto má najviac tých nominácií, tak obyčajne to je výhra. Dostane nejaké dielo od výtvarníka Ferraguta. Teraz to bola samozrejme skládka odpadu, s ktorou sa vyhral, lebo že to je kauza pani Čaputovej. Na tom bola môj ideový návrh, taká zelená zastava a k tomu bola taká silueta tej Mariany, symbolu Francúzska. Mariany na tých barikádach. Úžasné dielo, je to rána. No, ale čo je úplne podstatné, aj keď sa to týka hlavne toho snemu a menej stručky, teda, že máme tri také komunikačné kanály, jedno je uzavretá internetová konferencia pre našich členov, druhé je otvorená web track a preto to aj hovorím, že tam sú aj tie fotky aj z toho udelovania, toho ocenenia. Volá sa www.ochranari.sk, to je jednoducho. A tretie je facebooková skupina Slovenský ochranársky snem, ktorá má 1400, necelý tisíc. Jirka to sleduje, lebo to chápe ako súťaž, koľko má české stružka, koľko má tak. Včera sa preriekol, že máme asi o 55. Rýchlo prepehnete. Dobre, tak ste vlastne to ako meta informáciu berte, že čokoľvek je podstatné, si chcete povedať z našej činnosti, to nájdete na BB Ochrana SK. Ja myslím, že ste nás predbiehli teď nebo 50 členů, ale o tu prezidentku například. No. Takže dobrá, čili my jsme jako skončili takovou tu informaci ohledně stružek a toho všeho dění, co se tady dělalo. Dělo teda a já bych teďko poprosil Jirku Dlouhýho, jestli by nám řekl o tom environmentálním hnutí v Evropě. Jinak natáčíš, jo, všechno.